kouzelnice, nebo to bylo prostě ona, počkej, TV Regina bylo jako všechno. To bylo něco jako Barandov, jako Soukup, jakože ona měla svoje pořady. Ne, že by byla jako ta věštkyně, ne? To je stanice, a jasný. Vážení televizní diváci, zvu vás k pokračování, relaxujte s námi. A nožičky natahujeme do prostoru a malinko pomalinku je pokládáme. To je něco, viď? Výborně. A teď, ano, vidíš. Ale vidíš, stačí. Nepomoc. To stačí dvakrát. Ale podstatný je, abychom si trošičku zpevnili, protože hele, já byť pupkatej, tak to kámo. Jako něco, ten sval tam nějaký je. Aha, udělej to. Protože právě dělám tyhle ty cviky, protože bych se vůbec nehnul, že? Takže tak ukaž. Show me. Prostě musí být to tělo, má mnoho desítek svalů, tak se musí každý alespoň na chviličku zapnout. No a já, starý pán, hodně při těle, zvládnu taky. Takže se mnou někdy příště relaxujte s námi, zase nashledanou. Hurá! V barevných sluníčkách je veselo! Hurá! Těšíme se! Má paní Dana. Dobrý večer. Tohle jsem nikdy neviděl. Ale víte o nějakým... Kámo, tak tady toho, vole, Čeklauda, vole, nemám rád hochu, to se na mě nezlob. To si pouští moje máma, to je ten týpek, vole, z těch ohrožených vztahů, nebo co to je za pičoviny, vole, nafejkovaný. Že jo, že to je tam ten, jak je hrozně, jak jim úplně naslouchá, úplně, a co byste mu řekla? To nezvládám. Kompromisu, který musel dělat váš manžel? Ten je sere, vole. Je to on, jak tam přizve si ty lidi na tu sedačku a já jsem si pozval ještě někoho. Martinu. A říkám, mámo, vypni to, nebo tu televizi rozstřelím baseballkou. A ona, vypadni, odsaď, vole, já to nemůžu naladit na chatě, nech mě to tady hrát. Říkám, mámo, vole, vypni tu fejkovou sračku. No vím, já jsem byla jeho třetí žena, on můj první manžel. Z čehož logicky vyplývá. To je pravda. On Já vám potkal řeknu jenom lásku. perličku nakonec, když jsme se brali, tak manželovi bylo 54. To není Zdenda Svěrák, vole. Starší kluk se narodil, když mu bylo 55 a to se strašně bál, jo. Říkali, Ježišmarja, kdyby se mnou něco stalo, co tady budeš sama dělat s tím dítětem, jo. A za 10 let na to jsem na dovolený přišla do jiného stavu a to už se vůbec nebál, jo. Takže v 65 se narodil ten mladší a těšili jsme se všichni výbornému zdraví. A i to prostředí trošku jako bolí, jak kdyby ty kostky. Ne, mám pocit, jako, že tam sedíš a ahoj, já jsem Karel a jsem alkoholik a mám problémy. Ahoj Karle, vítej. A sakra, to budou určitě nevídaný recepty nikdy předtím, to budou výborný. Činy v dolečkynou, zatím to vypadá úžasně. Necháme ho. To vaří jako. Popelčiny v dolečkynou, zatím to vypadá úžasně. Necháme ten olej trošičku rozhřát. To vypadá úžasně. Dobrovolník si je může osmažit pak už sám samozřejmě. Jo, takhle, třeba takže, když přijde pozdě k večeři, víš? takže má šanci, ale Ano. sám si osmaží. Ano. No, to je úžasné. Do dolečky. To jsme viděli, jo, tohle, myslím zrovna. To skvěle teda. No, To jsem sama zvědavá. Hej, to je koment. Víš co, mě nejvíc baví, že já to vnímám jako z pohledu streamera, že to je jako blbý, jako, nebo z pohledu člověka, co mluví na lidi. A na ně tam míří ta kamera a oni něco musí povídat. A to neslyš, jak vyplňují to ticho. Dobře, to vypadá výborný. Jo, ano. Úplně to tady gruje, že neřeknu, je. ano. No, to je úžasné. A teď je. Do dolečky. Ne, vypadá to skvěle teda. No, To jsem sama zvědavá. No jo. Dávám. Tohle nedávám. Já vůbec, tohle Tak, no vypadá to skvěle. Pravda, uvidíme, jak se nám Tak, takže já ti teď podržím kalíš, můžeme přeložit. Yep.
Aha, Jo. já totiž opatrně pořád kvůli té pánvi. Ano, výborně. Tak ukáž. No to vypadá Takhle. úžasně. No tak vidíš, máme Ukaž hotovo. to. Vypadá to úžasně. A můžeš ochutnávat. No už se na to vrhnu, protože tady nemůžu odolat, nemůžu Kurva, lívat se svou kurkou. Nějaký naslano asi. odolat teda. No, Ale víš, vypadá co ty to jsi říkala? skvěle a je to zdravý. No vypadá to právě, ty úžasně. jsi říkala o tom, že třeba ta petrželka, co všechno obsahuje, Jo, na tom oleji, to je fakt cute. Prostě mrkev je mrkev a jde s ní dělat úplně všechno. Ano. To, co True. poslouchala z těch dortů, jsem úplně, no už se těším. Tak, ať je to hezký. Ano, ano. Tak. A opět dáme... Mě vždycky fascinují tady ty upřímně pořady o vaření, kde se ukazují takový úplně píčovský recepty, který jako si random můžeš stoupnout k plotně a něco si vymyslet. Opět dáme tento zázrak do mikrovlnné trouby zapéct. Jo, No. tak to už je zázrak samo o sobě. Tohle je vaření v mikrovlnce jenom, jasný. Budu ti dávat krajíčky. Dobře, dáme teda tu ten asi. Budeš odebírat. Mají stoleček, jako když jsme dělali prezentaci ve škole s kámošem. Víš co, něco jsme na tom stolu dali, vole, a teď jsme to předšli. Přesně to je fakt ten stůl a celkově ten setup. To je fakt dobrý, no. Odebírat krajíčky, jo? Ano, budu. Ale špičku ne. Špičku ne. Špičku ne. No, vyplněčím, ať to není ticho. Teď to namažeme. To je tak, když jsi na mrtky přejít z hospody a máš zbytek česnečky, vole. A stojíš tam, vole, u toho stolu, piče, a snažíš se si to nandat. Elegantně. Jako vždy elegantně. Já nevím, jestli diváci třeba vůbec nepotřebují. Kámo, ty jí měli víc afrodiziaka. dílů tohohle stolu, jo, mi chci říct. Jako vždy elegantně. To je jako nevím, studio. Ty piče. Diváci třeba vůbec nepotřebují ty afrodiziakální suroviny, protože přeci jenom to ne každý potřebuje tohleto. Ne každý, ale podle dopisu to hodně diváků vítá. Tak. Takže to vypadá hezoučky. Ještě to není. Ještě tam musíme dát ten olivový. To vypadá... že mi to tu rychleji Co to je? utíká. Co to je? Televizní nostalgie hits different. Co to je Jde. za cooking shit tohle, ochu? Olivy se tam smějou, tak. Tak, Oli. Ale ta paní je už starší, já to chápu, ale ta tam normálně poliká a funí, jak kdyby měla zbytky jídla v puse, ty vole, vyběhla schody, já chápu, v tomhle věku budu rád, když budu takhle funět. Ale tohle už je další díl, který natáčejí, to fakt ti zvukaři, jakoby nebo něco, ten stůl, víš co, to fakt nemohli nějak vylevlit aspoň, nebo... Líček. No. Zamícháme. Ježiš, to je dobrý. Velmi dobré, ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Agentura Mazanec. Kámo, tady sedějí lidi v random místnosti a tady je nějaký green screen. Oni jim to pustili jenom, podle mě. Agentura Tak to je nejmocnější publikum, no jasný, no. To je doma. se ptala, že... Tam mají televizi. Mám jaký zasraný brejle. No. No. Tak to se šprdeli, pardon. Paní Bubu, co říkáte tomu, že supermarket v A hovno, jsme tam kde vždycky. Jste se neposrala. Paní Bubu, pokud si dobře vzpomínám, po listopadu nám politici Kámo, tak tam bych si fakt odnesl nějakou poruchu. Jako chlapci, teď úplně jako bez legrace, sedět tady a tlemit se tomuhle Saigonu, tak fakt si odnesu něco fakt nepříjemného vůbec. Strongmane, prosím, ostatní. My se můžu taky klidně vysrat na celý politiky. Pokud cestujete do obce Kouřim, neuvádějte tento název na cedulích, kterými máváte na řidiče. Mohli by se domnívat, že nestopujete, ale nabízíte službu.
we're going to King's Landing. This senseless war and send. Mně spíš přijde fascinující. Ať už se chceš rozesmát, tohle Domnívat, že nestopujete, ale nabízíte službu. Mně spíš přijde fascinující. Ať už se chceš rozesmát, tohle tě nemůže takhle dojebat přece. Děkuju, sloníku. Čekuj, tenhle týpek trpí. Ano, mé přemýšlí nad tím, kámo. Proč na to kejle za Pěťo? Ten se snaží jenom myslet na něco hezkýho. Mám na toaletě cedulku používat jenom za jízdy. Já ti řeknu, já než ten vagon roztlačím, vždycky se podělám. Už ho vidíte, jo? Jestli pak má hnědý kalhoty. No, dobře, no. Žán, má citron zobáček? Žán povídá, ne, nemá. Tak to je blbý, to jsem si do citronu vymačkal kanárka. Váš Miloš Popelníček zvaný Zeman. Ale tyhle paní už je třeba tak 269, ne? Já to nemyslím vůbec zle, jako. Tak tenhle týpek. Čet, vydržte mi. Sledujte tohohle cápka, kámo. Ten to nezvlád. No, takže ten, vole, si myslím, že mu to za tu 500 nestálo a to možná přeháním s tou 500. To přišlo nevděčný. Víš co? Ty vole, oni tam měli snad jednu místnost, vole, jeden stůl, vole, a dělali prostě content, kámo, pod tlakem. To je jak youtubeři. No to je pravda. To je Jo, to říkám, vole. To říkám, je to tak. A co to máme ještě za téma? Wow. takový problém. Bílý ponožky. Jo, ještě, že tě mám, dáš. Shit. Co je zas? No to je pravda. To je nevděčný. Víš co, Nevděčný. už je jich mnoho. Čet, kdo z vás se čumí teď na svoje nohy? Co? Vtipný a nápaditý, že je úplně jednoduchá, stačí věc na odstranění zašedlý barvy z bílý ponožky. Jak? No co? Přes noc namočit do vody vlažný s kypřícím práškem do pečiva. Ne. Slyšela jsem to poprvé v životě, ale je to úžasný. Wow. No teda já jsem tak překvapená, že si to možná budu i pamatovat. Protože No, aby... že černá barva je potom, Černá když je barva unavená, tak je hezká. taková jako nepěkná. To je stejně jako když je unavená bílá, tak je taky taková. Ono vůbec je unavený. Kámo, představa tohle sledovat 40 minut v kuse. Jako teď bez prdela, mě to jako kdyby fyzicky dělá nějaký divný věci v mým těle. Já ti neumím Už vysvětlit. padla klasika, já jsem Milan Vole. Ne, si dívám na věci, co jsem tak dlouho neviděl, Simone. Občerstvit, ale čím občerstvit třeba to prádílko. Moje babička dávala, když prala černé věci, tak dávala při každém praní 2 deci octa. Děkuju, Vaky. A jsme u octa. Zase ocet. Podívej, Dášo, ty můžeš o tom mluvit, protože... Hoši, to trvá ještě 2 minuty tady. Co říkala? Ty můžeš o tom mluvit, protože Dáša kouří. Žalovníčku. Co bych to neřekla, když tě to mám jako experta. Ano. No. Takže taková vychytávka. Já jsem to nepochopila si. Do vany se Jakože ona kouří, jako. natočí vařící horká voda. Takže Mařka jí dala jako roast v televizi. Mařka ju roastla, jako.
ten kabát se tam šoupne, jo. Ano, taky jedna možností. Taky jedna z možností. Ta paní vpravo mě přijde strašně pasivně agresivní. Ta by se smála a vlastně ti tím posílala do totálních pičí. A strašně by tě likvidovala. A tak ty ještě nejseš v tom životě tak úspěšnej, viď? No jo, no. Pěkně na píču se ti daří, viď? Jseš hovno, jseš sám, no, ty kokote. Jen také na mě působí, to nemyslím zle, vole. Jak se směje, víš co, pej? A to si možná budu pamatovat, no. No kápo. do té vody se vyleje hrnek octa. Obyčejný ocet. Obyčejný ocet. 8% ocet. Nad to se zavěsí zakouřené ošacení, zavřeme, nevětráme, nevcházíme hodinu a ta octová lázeň, ty výpary spolehlivě, ale spolehlivě opravdu ten kouřový odér z toho vyčistí. Ten Tak to bych do zápach. octa neřekla. No. Nebo co s tím? No, Co s tím? Takový jako chápavej úplně. Oblečení, který je tím potem, což není se za co stydět, to je prostě tak. No, bez vyplázne jazyk a vyřídí si to takhle, že jo? A my neplazíme jazyk, ale máme třeba skvrny pod paží. To stačí úplně obyčejná octová voda nebo citronová voda. Zase ten vlažná. Kámo, to je diskuze, to je mě je tam normálně těžko z toho. To trvá, to je jak když koukáš na hodiny ve škole, každých 10 hodin a uběhla sekunda, víš co? A furt. Všemohoucí udělaná na Já jsem udělaná na vodce. Cože kurva. Jak už název napovídá, tajemno to je něco, co je mezi nebem a zemí a týká se to lidí, kteří mají určité vlastnosti, které my ostatní nemáme. Máme zvýšenou intuici, máme zvýšené vnímání, zvýšenou empatii a proto se já dokážu napojit na klienta, který mi volá. Tak Vlasta, jak to, že Vlastimil Brůček, Palamínek, ne? Narozená, já vím, že to je mládě 16.1.2001 a stěžuje si na záda. Podíváme se na to. Ono to je trošku vývojem, ono to je sice mládě, ale už tak v takové té pubertární rovině, malinko. Tam no, je to... samozřejmě. No. A chce si nechat zmenšit prsa, už teď. Jejda, tak se na to... Kurva, jak mám zbohatnout? Se podíváme. Že prý je to kvůli tomu. To je pravda. Teď jsem to chtěl říct, že vám do toho skáču. Ty prsa, díky tomu vývoji, ty záda zatěžují. Nekecej, v tom daří. Ty piče, co to je? No. Ahoj Jarko, jak se máš? Ale, ani se neptej. Kámo, to vypadá jak začátek filmu pro dospělý a jsem z toho nesvůj. Jakože přijde teď opravář, vole, umyvadla nebo něco. A bude tam petelice. Se omlouvám, chat. Se omlouvám. Nevím, proč mě to napadlo. Sorry. Blbě. Poslala jsem manžela pro brambory a přejel ho auto. No to je strašný. Co teď budeš dělat? Tak tohle je hodně diskuze. Já nevím, asi rejži. Ty pičo. Boomři našli nějaký joyky z internetu tady, vole. Hudba. Kámo, tohle je sekec, to publiku. Musím udělat kabát. Kabát dělám z dětské plasteliny. Klasika. Všechny barvy uhnětu dohromady do jedné koule. A z té pak dělám kabát. Haló?
GTA 2 telefonní budka, nebo nevím. Hej chlapci, říkám vám, že tenhle klip vypadá s prominutím jak z nějakého hororu, kde našli nějakou kazetu. Kde našli nějakou tu kazetu, vole, ve sklepení, vole, nebo nahoře prostě v podkroví, ty vole, a teď jdou pouštět. Stačí jenom, kdyby to trošičku, kámo, trošičku zrnělo, tak je to v piči. Kdybys našel něco, jak kdyby tam, vole, takový ty horory, jak najdou tam stromu baráku, teď se to zaklepe, najednou tam není, dívej. Dívej, jak je to creepy. Dívej. Ten obraz, ta místnost, ten stůl, ta kočka. Halo! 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 Kámo. Tak tohle jsem nezvlád. Tohle jsem nezvlád. No kap, pičo. Tohle mi normálně dalo náklad. Tohle mě normálně naložilo, kámo. Tak kámo, tohle mě minulo a je tady toho mnohem víc.